Počkejte, kde je? Právě jsem dostala z brusu novou super vzácnou želvu neposedu, ale nikde ji nemůžu najít. To jsem teda sběratelka. Před chvílí byla tady. Z Demedizen mám HVP. Hrozitánsky veliký problém. Musím jít za chvíli do školy a chtěla jsem želvičku dneska ukázat Abby. Doufám, že ji najdeme ve světě Charmiu. Čtrnáct, patnáct, šestnáct. Doufám, že nejsem vidět. 17, 18, 19, 20. Uvidíme, kde jsou. Před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát nebo nebudu hrát. Už jdu. Tak, kde by mohli být? Jsi tady? Ale ne, která Pikola je ta pravá? 10, 20. To je dobrý, Bublinko. Ty vtipálku. Piky, piky, hotovo. Počkejte, kde je želva neposeda? Co když spadla do ventilace nebo jí sežrala kočka? Crrrr. Přestávka skoro skončila. Všichni se rozběhněte, musíme najít ten chybějící přívěsek. Wow! Želvičko, báli jsme se o tebe. Ahoj, Poppy. Musela jsem usnout, bylo to tady jako v bavlnce. Hra už skončila? Jasně, že skončila, hlupáčku. Myslím, že jsi vítěz. Tak tady jsou. Jsme tak rádi, že jsi v pořádku. Crrrr. Zpátky do třídy. Samozřejmě, zapomněla jsem, že jsem jí dala do šperkovnice, aby byla v bezpečí. Želva neposeda mi vnese trochu tvořivosti do celého dne. Dám si ji do batůšku, aby se na ní mohli podívat všichni. Díky, že ses na nás dívala. A pamatuj, trocha kouzla je v každém z nás. Napiš nám dolů komentář a budeš taky v naší partě. Nezapomeň se přihlásit k odběru, aby ti neunikl ani jeden kouzelný okamžik.